Salieriho opera Škola žárlivý, La Scuola de Gelosi v italštině, je zajímavá především tím, že vychází z komedie dell'arte, takže to divadlo je hravé, zábavné, pohybové. Naše postavy budou velmi rozpohybované, budou dynamické, aj keď teda nejsou asi zvyknutí úplně na ten tanečný pohyb, návisku, mám toho dost v rámci zpěvu a máme tam i pohybovou zložku tanečníků, kteří to tak krásně došperkují, si myslím. Je to škola žárlivých, taková sonda do dohromady tří nějakých vztahů, manželských i nemanželských. A v tom si myslím, že to téma je už 300 let stále aktuální, že to zažíváme dnes a denně. Někdo se chce vdát, někdo se chce oženit, někdo naopak nechce, někdo se chce rozvést. To celé se motá kolem vlastně toho žárlení a všech těch emocí, které v těch vztazích jsou.